Ahoj, já jsem Zdeněk Smrčka, barista a povíme a ukážeme si něco o filtrované kávě. Filtrovaná káva je skvělá na domácí popíjení. Připravuje se pomocí takovýchto papírových filtrů nebo podobných papírových filtrů. Papírový filtr je potřeba nejdříve předmáčet, aby jsme zbavili papírový chutě. Pokud to zvládá váš kávovar, tak máte ušetřenou práci, jinak se dá udělat i ručně. Já tady mám čerstvě namletý kafe, takže se ho tam nasypeme a začneme s přípravou a povíme si potom, jakým způsobem se mele, co s tím souvisí. Filtrovaná káva je samozřejmě ideální z takovýchto čerstvě upražených kávových zrn. Hrubost mletí filtrované kávy je mnohem hrubější než třeba na espresso a ta hrubost mi ovlivňuje dobu natýkání a to, jakým způsobem mi tam probíhá ta extrakce a filtrace, jakým způsobem sem vylouhuje ta káva. Pokud ji budu mít namletou moc najemno, bude mi to protékat pomalu, pokud ji budu mít namletou moc nahrubo, protéká mi to rychle a ta káva bude slabá. Já teďka ukážu hrubost mletí, kterou tam potřebujeme u té filtrované kávy. Ta hrubost kávy je zhruba, jako byste měli cukr krystal. Pokud vám bude připadat, že káva je moc slabá, tak si zjemněte mletí, aby to mělo menší zrnitost. Pokud bude příliš silná, tak si tu kávu zhrubte. Příprava té filtrované kávy platí takový základní pravidlo, že je to 60 gramů na litr. Teplota vody by měla být někde okolo 92-93 stupňů Celsia. Nám momentálně akorát dokapala káva. Ta káva je mnohem slabší než espresso a je to káva, která je rozhodně vhodná na delší domácí popíjení. Nebojte se jí, není to nějak extra složitá příprava a to mají určitě zvládnete.